večer vám tady a vám taky hezký večer na party, která by měla být jako každá jiná. A jestliže by měla být jako každá jiná, tak by měla být také trošku jiná, než jako každá jiná. Protože dneska bude trošku jiná, už jenom tím, že tady nebudu sám, ale budu mít tady toho hosta. Zatím ho máte tady z papíru, já vám ukážu, je to člověk, kterého má každý rád. On tady bude nejenom hostem, on tady bude také spolumoderátorem. On to možná ještě ani neví. A proto, zatímco se opájíte jeho podobiznou na papíru, necháme ho na papíru a pozveme si ho masitého Janka Ledeckého. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Posaďme se a... Já jsem tě slyšel. Já vím, že jsi mě slyšel. Můžu zaklesat? Posaďme se a nějak to uchopme a vysvětleme, jo, protože ty tady jsi dneska moderátorem už jenom proto, že jsi tu roli vlastně vymyslel, tak trošku. Ne, já jsem, mě se akorát zeptal, jestli bych tady rád někoho viděl ve studiu a já jsem říkal, že koho bych tady rád viděl, napadlo mě pár typů a z nich dva vyšly. A mám z toho radost, že prostě, to nesmím ještě říct, kdo to bude nebo to. Ne, naopak, já už bych byl rád, kdyby ty si se teď z toho chopil a kdyby si se vlastně sám uvedl, protože to, že na ně tady budeš koukat, s tím teda já osobně nesouhlasím. Já bych byl nejradši, kdyby se si jich i hodně ptal. A já bych byl takový supervizor a já bych se pak taky ptal třeba, ale rozhodně bych za tebe nespíval teda. To bych nerad, protože zpívání by se mi mělo dneska taky přijít v ten pravý okamžik. Tak. A proto víš co, tak si pozvi hosty. Co myslíš? Já bych nejdřív pozval jednu krásnou osobu. To myslím, že obě je krásná osoba, a to je krásná osoba ženského pohlaví. Nádherná houslistka. Má housle? Já nevím, jestli má housle. Já jsem tak napnutý, že ani nedýchám. Dokonce tak ani tady publikum nedutá. Nedutejte. Kdyby mě zajímalo, jestli tady někdo z publika by trefil, koho jsem to teda přived. Pozor, já budu prosím. Já viděla Demeterová. A je to vaše kamarádka? Ne, já jsem ji taky viděla v televizi. Vy jste ji taky viděla v televizi, to je škoda, že jste ji neslyšela na koncertě, protože teprve na koncertě to má ty správný grády. Gabriela Demeterová. Kdo by viděl, kde se teda tady na ty obrazy podívá, tak já jsem totiž byl jednou v La Provence, takový podnik v Praze a naproti je kousek taková galerie, kde má právě pan Oniščenko, už jsem to řekl, takže bych ho sem moc rád pozval. Ďábelské obrazy, ďábelský typ. Posaďte se tady. Není tak krásný. Já jsem tam ty obrazy viděl a mě teda musím říct, že dneska jsou tady ty střechy, ale já jsem tam měl jeden, už jsem u něj škemral, no ale jsou za hodně peněz ty obrazy, ale dávají i na zpátky, už jsem zjistil, takže já už tam teď, mám tam objednaný jeden takový domluvený trochu, že jako na leasing. Zdá se mi, že už se nám to teď hodně rozutíkává, protože už jsme najednou začali o obrazech a my samozřejmě budeme hodně o obrazech, ale budeme taky hodně o houslové hře. Ano, hitmaker, ano, doslovný hitmaker na dnešní party, Janek Ledecký. Janku, já se moc omlouvám za to, že jsem tady vůbec chtěl vytvořit takový nesmysl, jako je soutěživost, to už myslím, že je dávno za námi ta záležitost, že jo. No ale to není asi vůbec sporu o tom, že proč byste měli soutěžit, když jste oba velmi dobří, že? No, děkuju pěkně, no, ale ono hlavně jako soutěžit mezi sebou jako žánrově a tak, jako marná věc, mám pocit, že jako autorsky ty věci, co třeba hraje Gabriel, jsou jako prověřený opravdu už ne letama, ale staletíma. Ale jak je hraje, jo? Ale počkej, ty jsi složil poklonu, mě by zajímalo, jestli Gabriela složí poklonu tobě.
No určitě, já tady jsem právě chtěla říct, padl na mě tady během písničky dotaz, jestli se mi to líbí. A já říkám, že tuhle muziku poslouchám strašně ráda, že klasiku vůbec neposlouchám, když nehraju, protože bych se zvláznila. Takže tak, poklona je na místě, že to je velice... Tak to já tady velice... potom v případě, teda, a... to tady, máte někdo fixu? Tohle to, já, to je postiženost, ale určitě. Ale milá, milá. Vy si to zatím vyřizujte. Jo. A my máme telefon. Zlato. Dobrý večer. Takový jako předčasný malinko, ale hrozně si toho vážíme, já se domluvím. Možná něco my se domluvíme a když prostě... Já bych se to teď kazila určitě. U toho asi toho je tady jedna závažná, když je tak geniální muzikantka, nejsem přesvědčen, že ty bubny by jí seděli. Já musím říct, že mám pokoru k profesionalitě a uctívám každý, kdo na všechno umí hezky a nerada bych se do toho montovala, asi by to nevypadalo. Dobře, vzhledem k tomu, já jsem upozorňoval na to, že tě každý bude mít velmi rád, jsi takový typ. A já tak jenom nenápadně napovím. Adresu, jak neříká, tak do televize samozřejmě. A jak bylo to přesný? To už tam není. Iva, jo. Bez pochyby ještě zavolá. Víte co? Aby zavolala a to tady... Marty se nám žene dopředu, opravdu jak koně splašení. Aleksandr Onišenko tady zatím sedí a zatím dává pozor a poslouchá a je mu dobře. Ale mně najednou není dobře, že jsme vás ještě nezapojili do hry. Vy nám tady sice nic nezahrajete, ale já mám takový problém. Vy malujete hrozně krásné obrázky, tady už to říkal Janek Ledecký, ale malujete je tady v Praze. A to mě hodně překvapilo, protože vy vlastně jste hodně daleko z východu, pak jste přejel přes jih, pobyl jste taky chvilku na západě, cestoval jste po severu, ale najednou žijete v Praze. A říkám si, že to má určitě důvod, protože už jste tady nějaký ten pátek a vypadáte, že vám tady dobře. Tady je dobře. Já myslím, že to je náhoda. Žádný tady není promyšlený dopředu. To je úplně náhoda a Praha krásná, nemusím vám o tom vysvětlit pořád. Takže byste by byl třeba zrovna tak v Budapešti, to taky není k zahození ve Vídni, tam to taky není, tak... To není ono. To spíš každý člověk hledá něco svoje. No, akorát já cestoval a už nějak zabrzdil tady v Praze. A v Praze, no, když člověk vidí tady ty obrázky, tak to je úplně, to je prostě stará Praha. To je krása. Teď mě jenom zajímá, jestli je to dominantní motiv třeba na vašich obrazech a jestli to je motiv třeba doživotní. Je pravda totiž, že spoustu malířů, a teď se vás nechci dotknout, protože vy patříte úplně do jiné kategorie, se právě tady tím živí na Karlově mostě. A jsou to většinou ti, co třeba jenom tužku skutečně udrží. No, já bych neměl z toho strach, já tam začínal normálně na Karlově mostě. První peníze já sehnal tam na první výstavu. Takže celý rok promakal na Karlově mostě a mě to nevadí. A jak vypadala ta cesta k vašemu úspěchu? Říkáte, že dneska, ne, říkáte, my to víme, že patříte mezi renomované umělce. No cesta dlouhá, krásná, vždycky mě to baví a to je, myslím, celý sekret všeho toho úspěchu, tak spíš to, že mě baví, pořád baví. To je krásně, říkáte, že celý sekret toho je, že mi to baví, celé to tady myslí, no, to je krásně, když někdo umí tolik jazyků. A česky umí ale hezky, to vám řekne rovno. No, děkuji, to je, poslyším poprvé. Já bych, mě krásně umí. Já to ocením, celý sekret toho, to je přece nádhera. Jenom bych byl docela rád, kdybyste ještě prozradil těm, kteří celou dobu se tady dívají vzadu na ty pražské střechy a přece jenom se říkají, víš co, tato, tak tu Škodovku prodáme. Tak půjdeme si pro Onišenka. Půjdeme si a koupíme si ho a dáme si ho nad postel. Třeba tak, kde by byl k mání takový krásný obraz? No, bohužel. No, já bych. Jedině můžu uklidnit všichni, že já ještě živý a se mnou šlo by být dohodnout se. Člověk obchodník. Ne, ale kde? To znamená... Já myslím, že kvůli tomu, že já přijel sem, tak Praha nestratila nic a jenom dostala ještě jednu krásnou galerii, která jmenuje se Jakubská a vystavuje moje díla pořád už 3 roky a začínala my z vernisáže, na které přišlo 5 lidí a poslední vernisáže přes 400 lidí. A to je klienty, nejenom pozvaní z ulice.
klienty, které... Tušíte, proč si vás sem Jana Kozecký vybral jako hosta? No, tuším, protože jedno zavolali mě holky, s kterými já tam pracuju, a říkali, víš, kdo byl, Ledecký, a říkám, jupi, máme to. No, ale skončilo tím, že on taky řekl, že no, to příště, to je drahé, a když, no, tak já už, no, jasně, že nebudu jim něco tak... Ne, pro všichni. Já jsem to jenom okukoval, protože já zas vím, že jako takovýhle obraz nemůžu, a to já se nemůžu říkat prozradit, že doma se určitě někdo kouká. Já to prostě nechci jako koupit, že jdu koupit salám a prostě nějaký věci dolů a tak jako přinesu taky poplaží ten obraz, řeknu, to bude tady na té zdi, páč, jako jsem šel kolem, zrovna jak se mi to líbila, tam vyhlídnu to jednu věc a tu bych zase rád to jako dal jako dárek, ale tak, aby to vyslal u nás doma, že jo, takže nemusím říkat, jako, jak to dopadne, že jo, jak to. Ale přijde, to se potom domluvíme, já určitě vím, a ještě tam pořád visí a není u něj žádná dcerůka. Já bych byl docela rád, kdybys nám, jestli teda jsi se pro to rozhodl, něco třeba z toho nového CDčka, kdybys nám tady aspoň jednu nalil do uší, za malou chvilku. Přijď na Gábinu. Gábino, jenom teď by se mi líbilo, kdyby si jenom jako hrst drobných tady takhle rozhodila vějíř těch vyhraných soutěží, aby ti, co se v tom vyznají, věděli, že teda skutečně Gábina Demeterová, že to je pojem. Tak když jsem byla malá, tak jsem jezdila spoustu let na houslovou soutěž Jaroslava Kociána, kde jsem od první ceny až po třetí prostě sebrala taky, co se dalo za ty leta. Pak se mi v 92. roce podařilo vítězství na Pražském jaru a pak v roce 93 jsem vyjela do Anglie na soutěž Yehudi Menuhina, slavného houslisty, kterou jsem tedy vyhrála spolu s hlavními cenami ve všech kolech. A zvláštní cenu za Johana Sebastiana Bacha jsem dostala, takže na to jsem moc pyšná. Videokazety s vašimi příspěvky očekáváme na této adrese. Televize Prima, heslo Party. No, já se teď hostům na vteřinku omlouvám, já se teď ještě vrátím k té soutěži, protože to je strašně důležitá věc, máte pátek a vy vlastně máte poslední víkend na to, abyste ještě něco stačili natočit, anebo to sem vlastně poslat, protože v zápětí po víkendu je uzávěrka, víte, a my jsme... Došli k tomu, že by bylo možné ještě lepší to trošku rozšířit. My jsme to původně pojali tak, jako je člověk zvyklý z těch seriálů a že musí vidět vesmírnou loď a něco, nebo něco hodně tady úplného, ale vlastně, jak sem dochází postupně ty vaše záběry, tak jsou mezi vámi takový odvážlivci, kteří prostě natočí takové zvláštnosti, že člověk skutečně neví a je to přitom úplně obyčejná, třeba kolem toho každý den chodíte. Prostě musí to být něco, co vás hrozně udivuje, něco, s čím si prostě totálně nevíte rady a říkáte si, no to snad může být jenom z Marsu. V podstatě tím můžeme ještě rozšířit tu soutěž. Máte na to teda poslední víkend, kdy sem na adresu, kterou jste viděli, můžete poslat cokoliv, co je tajuplné, zajímavé, co vás prostě nebo děsí a o čem si tady vlastně potom můžeme klidně popovídat. Tedy, uzávěrka po víkendu. A to je všecko. A vracíme se nazpátek tady k našim hostům, k Janekovi Legreckému, ke Gábině Demeterové a k Alexandru Oniščenkovi. Janek to neukradne, ale... Já mám pocit, že někdo sleduje. Právě, já si myslím, že možná někdo na nás kouká, jo. Taky cítím ty oči v zátelku tady. Právě. Možná, dobře, takže, ale budou projekty a budou zajímavý velice. Tak si tak říkám, když to tak poslouchám, že ty vaše životy, to jsou ale životy. A to si asi říká kde kdo doma i u televizních obrazovek. Ten natáčí na Kostarice, už jsem to řekl mockrát, tak už to radši říkat nebudu. Ta zase, když si chce zahrát, tak proč by si zahrála? Ve sklepě už si zahrála, to jsme viděli na obrázku, tak teď pojede hezky na americké velvyslanectví. Ale oni ty životy vždycky mají obě dvě strany. A tady u to Alexandra je to zrovna tak patrné, protože to ještě nevíte a právě se dozvídáte, že dlouhou dobu žil jako malíř na Sibiři. Jako na Sibiři. Jestli vám tam nemrzli barvy. Jaký je život? Unikátní a opravdu to je exotika, a že jak by cestovky dělali tam cestu, jak to neprohrali by nikdy. Jedině už tam by nevrátil se zpátky nikdo. Žádný letadlo. To by se našim cestovkám hodilo. Jedině jeden krátký přeběh, že normálně ženská dokáže vypít tam litr vodky a nic nestane. Kvůli počasí možná, kvůli chuti, no tam čaj
míň pijut než vodku. Tak možná tím tak všichni tam veselé, všichni tak chytrý. Ale co tě táhlo na Sibiř, protože pro nás je to země věčného ledu a sněhu. Čím se tam nechává malíř takovou dlouhou dobu? Jedině, že opravdu já tam nekreslil, jak pro sebe já tam dělal historický muzej, takže to úplně co jiného já kreslil spíš jako odpočinek. Hmm. Jak neměl práci, aby neměl peníze, tak kreslil. A teď ještě jedna věc, jestli se můžu zeptat. Můžu Janku? Jasně. Jasně, pak už zase budeš ty, ale teď mě to zajímá, protože byla tady doba, kdy pořád chtěli, abychom se čím dál tím víc podobali těm zemím, co jsou od nás dál na východ, a rozhodlo nebezpečí, že se vlastně staneme ne tak zmrzlou, ale přesto si věří. Jo? Je to docela těžká věc, ale protože tady jste už dlouhou dobu, tady u nás, a dlouhou dobu jste byl na Sibiři, kdybyste mohl porovnat třeba ty dvě krajiny? To je skvělé, že oni poslouchali rádio a neposlouchali televizi, která tam, protože tam opravdu všechno bylo na propagandu, i já, jak školený umělec, taky byl už potrošku přizpůsoben, aby já musel kreslit všechno, politiku, a já z toho zmizel na Sibir, já nejel normálně, jak na Sibir, za příroda já jel normálně, protože neměl kam zmizit. Za svobodou. Já cítil se stejně, za mojí kepci, já stejně. To nikdo nenapadlo, ale tady už že posílali za trest na Sibir. No tak já cítil, že já tam dostanu, protože jel sám a mě to, já jich ušetřil a vole tam kreslil. To je dobrovolný byl trest, ale opravdu těch 6 let, které tam strávil, já naučil strašně hodně. Já poznal samotu a krasu přírody. Opravdu tam, jak žádné lidi, tak to úplně něco jiné. I myšlenky úplně jiné. Praha stejně Sibir, jak by vy věděli. Protože jak hodně lidí tam, jak stromů, každý dělá svoje, a to ještě horší. Sibir klid. No a zase od té doby, co se staví Temelín, tak se asi od té přírody nedá. Ale na druhou stranu, ještě byste mohl zmínit teda, co si k té zemi naší, kde už žijete takovou dobu, a kterou jste si vlastně vybral pro to, kde budete žít? Je blízký jazyk a historie strašně namíchaná. Dohromady spíš slovanské národy namíchané. A já bych nebral by dneska jak nikoho kritika na nějakou národnost, to spíš lidi nemají ještě klid zatím. Mm-hmm. Ale nic, já myslím, nic neděje, to přijde. I budoucnost opravdu té země já vidím velkou, protože dneska my spíš, jak obchodník, no umění to nejkrásně, no to je kuseček, no to podchodník, tak. Tak já myslím, že budoucnost velká, kvůli tomu, že většině kupují mladí lidi a úspěšní, jasně, že nevím, jak k tomu přišli, k tím penězem, ale chytrý a hodně kupuje mladých lidí. A podle toho teda posuzujete, že ta budoucnost je krásná? Doma u nás nekupuje. Vidíte, že jste odborník podchodník. Nevím, teďka jsem. No, teď jsem trochu znejistil, jestli nebude nějaká na vás asi. Ne, to je dobrý. Jestli by měl máte stříčá z Ale chtěl jsem říct, si říkám, když už jsi tak slavný člověk, že jsi vlastně trošku nešťastný tím, jak pořád musíš říkat a děkuji, ty jsi to tady jak 100krát. Jestli by nebylo lepší vlastně už se trošku poamerikanizovat, že by si už říkal jenom takový to. Ne, ale takový to thanks. Jo, že by to bylo hrozně krátký jasný. A víš co? Vlastně ty jsi mi dneska hrozně pomáhal, ty jsi to dneska tady vlastně měl v těch otěžích, ty bys si se mohl rozloučit za mě. Rozloučit, jo. Já už si teď budu prožívat víkend, který mám před sebou, a ty jako moderátor se rozloučíš, jestli bys chtěl o tom poprosit. Tak dobře, tak já se rozloučím s Gabrielou i s Alexandrem. Ještě ti podepíšu potom desku, no. Ještě musíš zahrát písničku a já bych jenom chtěl říct, že to, co bych ta deska prostě se měl mít kliku a Gabriela o tom mluvila tady, že to je ve všem, co děláme, prostě se snažíme, někam jdeme, tak to jako ta klika je fakt strašně potřeba. Myslím, že Alexandr to ví taky a takže bych kliku přál prostě všem, kdo dneska ten pořad sledujou, nebo kdo jsou tady s náma. Kdo nesledujou, tak mají smůlu a tím to přeju taky, no. Co se rád dělat. My zahrajeme písničku, která se zrovna tak jmenuje. Ještě bych chtěl říct, že tady to hrajeme unplugged, takzvaně teda akusticky. Přijďte se podívat na koncerty, kde to hrajeme jako, tady totiž není místo na tančení a na ty elektrické kytary. Nešlo se chodník národní. Stačí tak málo, stačí mít peko. Nechat ten se běžet, tak jako běže faj. Stačí tak málo, stačí mít peko. Jezdíš Mercedesu, nečekáš na tramvaj.